Víte, že Danuše Nerudová nezná základní společenské a politické reálie? Víte, že podle Rakušanova hnutí STAN je každý senátor prezident ve svém volebním obvodu? A víte, jak vypadají těžké stanařské politické váhy Honza a Pepa v kulisách filmu Barbie? Ukážeme vám to. Víkendový sněm starostů a nezávislých plně obnažil, co tato strana, její politici a političtí kandidáti považují za demokratické, co nabízejí voličům a jak vnímají roli politiků v České republice i v Evropské unii. Pokud si myslíte, že se opírají o českou ústavu, která tvrdí, že veškerá moc patří v naší zemi lidu, tak se mýlíte. Pokud se domníváte, že jsou mezi politiky a kandidáty STAN odborníci, kteří vědí, co se ve společnosti děje a kteří znají náš ústavní pořádek, nevěřte tomu. Sněm STAN se nesl v duchu postu poslankyně hnutí paní Pivoňky Vaňkové. Ta na síti X radostně označila konferenční prostory sněmu jako kulisy pro film Barbie 2. Paní poslankyně evidentně měla z růžovo-žlutých kulis radost. Ale my jsme pro vás zaznamenali to, co se v růžovo-žlutých kulisách odehrávalo. A nebyl to pěkný pohled. Předseda hnutí a vicepremiér Vít Rakušan ve svém projevu prohlásil, že k moci se snaží dostat nebezpeční populisté a že na politické scéně sílí extrémní proudy. Tváří v tvář tomuto sdělení vám teď ukážeme, že prostřednictvím hnutí STAN se dostali k moci a dál se derou k moci velmi nebezpečné osoby. Lidé jemně řečeno neznalí, jemně řečeno nezralí a velmi jemně řečeno nechytří. Dovolím si proto rozšířit slova Víta Rakušana, že nesmíme dát tuto zemi populistům a extrémistům o další větu. Nesmíme ji dát ani nafoukancům a hlupákům. Ale zpět do růžovo-žlutých kulis Barbie, ze kterých se paní Pivoňka Vaňková tak radovala. Vládní STAN předvedl na pódiu svůj skutečný politický výkvět. To neříkáme ironicky. Představíme vám čelné politiky hnutí. Vystoupil Martin Půta, předseda strany Starostové pro Liberecký kraj, což je koaliční partner STAN, a poděkoval Vítu Rakušanovi. Víte za co? Že šel do diskuzí s občany. Děkovat vicepremiérovi a předsedovi druhé nejsilnější vládní strany za to, že diskutuje s občanem, který si ho platí, tak to tu ještě nebylo. Na úvod chci hodně poděkovat Vítkovi Rakušanovi, že šel do těch diskuzí, že byl v Sokolově, v Karvině, v Havířově a v dalších městech, kde ho možná nečekali a kde byli překvapeni tím, že nejenom poslouchá, ale také jim odpovídá na otázky. Já myslím, že to je důležité. A teď to přijde. Nastoupili stanařské těžké váhy. Honza a Pepa. To jsme nevymysleli my. Tak totiž pojmenovali předsedy parlamentních klubů hnutí STAN Jana Sobotku a Josefa Cogana, moderátoři sněmu STAN. Poprosím Honzu Sobotku, předsedu našeho senátorského klubu, aby přednesl svou zprávu. Předseda senátního klubu starostů a nezávislých, senátor Jan Sobotka, přišel s objevným zjištěním. Budete žasnout. Honza ze STANu vysvětlil, kdo je podle něj senátor. Poslouchejte dobře. Každý senátor je tím svým prezidentem v tom senátním obvodu. Každý senátor je tím svým prezidentem v tom senátním obvodu. Senátora Honzu jsme vám pustili hned dvakrát, abyste si zafixovali, že podle hnutí STAN máme dalších 81 prezidentů, protože každý senátor je prezidentem ve svém volebním obvodu. Další neuvěřitelný výrok poté, co jsme se dozvěděli, že je výjimečné, když se volitelný a z daní placený politik baví s voliči. Tak mě napadá, co všechno si jako voliči necháváme líbit. Ale pojďme k tomu, co přinesly Barbie kulisy STANu dál. Na scénu vstupuje avizovaný Pepa, jinak předseda poslaneckého klubu hnutí Josef Cogan. Tak Pepo, je pultík tvůj, děkuju. A Pepa se rozhodně nedržel zpátky. S růžovou za zády to rozsvítil. Hovořil více než 7 minut. Jeho projev se hemžil slovy jako, vlastně a prostě. 22krát použil slovo jako. Slovo prostě 26krát.
stejně jako slovo vlastně. A být opravdu jakoby tou brzdou v rámci těch mocí a snažit se vlastně ty věci někdy prostě i jako zachránit. Dozvěděli jsme se, že STAN nese odpovědnost za osud země a že nás postihly těžké rány. Jsou před námi také významné hrozby. A musíme si uvědomit, víte co? Že hnutí ANO a jeho přisluhovači předali STANu rozvrácenou zemi. Jo, je potřeba si uvědomit, že vlastně to ANO a jeho přisluhovači jako nám předali v tom roce 2021 ty veřejné rozpočty jako prakticky v rozvalu. A jestli pak víte, jak podle pana poslance překonává sněmovní klub STAN obstrukce opozice? Mentálním i fyzickým nasazením. Poslechněte si. Jo, to je vlastně si myslím něco šíleného a opravdu to můžeme překonat a překonali jsme to jenom vlastně poměrně jako silným nasazením. A to jak jakoby mentálním, tak prostě i fyzickým. Musím říci, že po studiu projevu předsedy poslaneckého klubu STAN Pepi pokládáme slovo jakoby v sousloví jakoby mentální za naprosto opodstatněné. Děkujeme, Pepo, za tvou zprávu o poslaneckého klubu. To ale není všechno. Na řadu přišli kandidáti do Evropského parlamentu. Pokud si myslíte, že kandidátka STAN má svého jasného lídra, mýlíte se. Kandidátka STAN má na prvním místě lídry hned dva. Tady to je. A já bych sem na pódiu na poměrně delší blok pozval naše dvě jedničky do evropských voleb, pokud jsou tady mezi náma, paní Danuši Nerudovou a pana Jana Farského. Od jedniček Jana Farského a Danuše Nerudové jsme se dozvěděli, že se STAN musí postavit negaci Bruselu a změnit jeho vnímání. Brusel, to jsme prostě my. A dotace z Evropy, tak ty jsou podle Jana Farského zvětšovací sklo. Oni ty dotační peníze mají totiž takovou jednu zvláštní schopnost. Oni jsou jako lupa. Oni zvětší to, co v nás je dobré, pozitivní, ale taky to, co v nás je negativní. A Evropa, zaznělo to tady několikrát, ale nezbývá, než to opakovat, protože pořád to mnoho lidí nechápe. Evropa jsme my. Evropa, možná jste si toho všimli, je tento sál. On se tak dokonce jmenuje. Evropa, to jsou Kunčice pod Ondřejníkem, to je Šumperk, to je Jeseník, to je Olomouc. Evropani, to jsme všichni v tomhle sále. Evropa, to jsou Semily. Aby bylo jasno, dodáváme, že lupa může mít i spalující efekt. Nad tím ovšem politici evidentně nepřemýšlejí. Druhá jednička, nečlenka STAN Danuše Nerudová, označila politiky, kteří kritizují Brusel nebo chtějí odejít z Unie, za trojské koně. A podivila se, že se vůbec nebojí kandidovat. Spolu s Janem Farským tomu jde udělat přítrž. A tito lidé se nebojí kandidovat znovu. Dnes spoustu z nich najdete na kandidátkách. A jak říkal Honza, tady tuto situaci je na čase změnit, protože nám už je 20. My jsme plnoletí, my už máme občanku a my dokonce máme řidičák a v té Evropské unii můžeme řídit auto. Podle Nerudové se Česká republika osvědčila během předsednictví jako řidič unijního autobusu a povinností STANu je na toto dědictví navázat a dál nést pochodeň. No a my se budeme snažit, abychom tady tu pochodeň nesli dál a abychom vysvětlovali lidem, že do Evropského parlamentu nemusí volit trojské koně, ale naopak, že by tam měli nebo měli chtít ty, co jsou aktivní a chtějí aktivně tvořit, nikoli bořit. Aby bylo jasno, samozřejmě víme, že je mnohdy snazší bořit, než tvořit. Ale zároveň se domníváme, že v politice by měli tvořit ti, kteří o ní něco vědí. A v mezinárodní politice, ve které se Nerudová uchází hned o dvě křesla, o eurokomisařku a o europoslankyni, by také měli vědět, jak vypadá státnost země, jejíž občané ji do mezinárodní politiky vysílají. Tahá k Danuše Nerudové při zkoumání jejich vědomostí o Evropské unii je už legendární a nikoho nepřekvapí. V
Aby bylo jasno, teď na chvilku opustíme stan kulisy filmu Barbie a ukážeme loňské video, ve kterém uvidíte, co ví kandidátka do mezinárodní politiky Danuše Nerudová o české státnosti. Podívejte se. Má prezident svou vojenskou kancelář? Prezident nic bez schválení poslanecké sněmovny sám udělat nemůže. Armádu řídí generální štáb. Ale vojenskou kancelář má. Může prezident udělená vyznamenání zase odebírat? Vyznamenání se propůjčuje. Ale může být odebrán v případě odsouzení člověka. Může prezident v době válečného stavu vetovat zákony přijaté ve zrychleném řízení? No, to je dobrá otázka. No, máte dvě možnosti. No, asi může, když to tak říkáte. Nemůže. Věděla byste, kdo je pražský arcibiskup? Dominik Duka. Už ne. Jan Graubner. Nevadí. Ale bude to soused možná, když vyhrajete. Děkujeme za vaše odpovědi. Moderátorce absence základních znalostí u Danuše Nerudové nevadí. Nám by ale vadit měla. Takto informačně vyzbrojená se stala Danuše Nerudová profesorkou a rektorkou veřejné vysoké školy. A s takovou znalostí politických reálií kandidovala Danuše Nerudová na Hrad a teď pokračuje do Bruselu, kde chce rozhodovat například i o evropské obraně. Upozorňujeme, že to, co jste právě viděli, nebyla stand-up komedie v kulisách filmu Barbie, ale s ním a politici druhé nejsilnější vládní strany. Opravdu si necháme líbit takovou aroganci, neznalost a hloupost? Opravdu nám stačí, když se to všechno jenom zabalí do růžové?